Tak a mám 6 ráno. Trošku nám zapršelo. Zapršelo. Tak je to super. Marta Mikulenka už běhá, rozcvičuje se, takže všechno jak má být. Tak to je plné, musíme si poradit prostě. Příroda. Tak, jak se cítíte před jízdou? Perfektně. Perfektně. Marťasku? Jako vždy fajn. Uvidíme, no. Jak se běhalo, dobré? Dobré, dobré. První běh byl na záchod a pak jsem to prodloužil asi na 5 km, takže jsem zahřátý dobře si myslím. Tak to je dobré. Mireček už tady rajtuje. Mireček už se taky rozcvičuje. Takže připravení před zaváděcí jízdou. Natěšení. Že jdem do. Takže jdeme na to. Na to. Marťo, budeš dělat rozhovor, tak si připrav něco pěkného. Já jsem připraven stále. Nemáme tu Sloukyho, tak... OK. Marta Mikulenka.
tak jim píšou, přidají a vůbec je neposlouchají. Nevím. 5. místa. Víra 1. Marta 5. Filda 5. Denda 5. Takže uvidíme. Nám jede někdo, takže jdu natočit. Tak Marta zatahuje 4. Víra si nám propadl z 1. na 4. Nevím, co se stalo. Jinak Filda 5. Denda 5. Tak uvidíme, jak to dopadne teda. Snad zatáhnou pořádně. Tak jsem tedy udělala dobrý skutek. Nastartoval jsem pánovi motorku. Tak mám radost. Prdelí, vystartuje na motorkách. Jsme na straně. Tak Míris, bohužel. Měl to krásně rozjeté, ale... Tak co, Heli, připravená? Připravená, těším se, bude sranda a bedna je dneska jasná. No, tak to jsme chtěli slyšet. Tak, kluci Novákoví. Byli krásně. Tak Denda už dojel. Tak co, spokojený? Perfektní, jo. Spocený. Náročné, spocený. Ale super 4. místo, takže Uvidíme, co tak bude. Uvidíme. To se vždycky nějak zamíchá, ale já věřím, že určitě jo. Koho máme dalšího tady? A Marta Mikulenka. Tak co, jak na novém stroji? Pocity? Stroj je dobrý, nicméně Fyzička taky? byla to klouzačka. Od start se nevydařil úplně. Jsem tam byl někde vzadu, ale postupně jsem se dostával dopředu. Nakonec tuším, že je z toho 5. Ano. Příště z toho bude 3 a pak vyhraju. A pak pojede Dakar. No. Takže gratulujem k 5. místu. Díky. A ty stop kolo 5.36. Takže, Udřeš mi. tak co, jak jsi to užil? Neužil. Neužil. Vůbec. Vůbec. To až na zádech. Ohly řídítka. Už to ještě umíju, ne? Co? Jo. Ládiče, zacpaný, všecko to nahraje. Ucpané. Bylo trošku blatíčko. Oproti minulém roku si užili zase jiný povrch. Kde je Marťas? Hej, ale že tady do centru vyskoval daleko. Dobrá nálož. Co? Ale Je tady, no. To si Tak teď nám startuje Helča, takže budeme držet pěstí. A tak moc. Na 3. místě 19 Paul Grilly Korax Team a Jakub Vrána.
Martin Mikulenka. Místo čtvrté, 21 kol, Wings Team a Lukáš Kočajnar. 2 minuty a 13 vteřin náskok na Martina. Kdo by chtěl kouknout, tak zbytek výsledků tady ještě visí na autě. Tak co, Mirečku, máš radost? Já. A hodně registrací, kdo má ještě nové tričko na druhou půlku sezóny. Tak vypadá, že Očo bude první snad. Tady brácha fandí, co na to říkáš? Doufejme, že bude první. Držíme jí palce a podporujeme. Přesně, jako, musím to vydržet. Tak hej, ukaž Než se to. vdáš, to bude dobrý. Asi to bolelo, ale zvládla to, ještě předjela soupeřku. Takže krása. Spokojenost, že? Velká. Dává, byl smutek, byl pláč kvůli bolesti, ale výhra je výhra, bedna je bedna bude vždycky. No, přesně. Bedna forever. Takže nikdy se nevzdávejte. Tak, přesně. Tak jdeme podpořit malého Mirečka, Šenka, který jede teď závody. Tak uvidíme, jak dopadne. Tak, je po plné. Teď co by tam něco vrže. Tak, Mireček už nachystaný. Mirečku, jak se těšíš? Dobře. Vyhraješ? Asi jo. Asi jo, to je, že jo. Je to Bromí. Je to Bromí, nevíte? Nevíš. Co? Tak dokola, Pojď. tu časovní Jen fandí, jo? Tu smyčku, to taky. Tak se jenom předával ten, čím se předával. A byl úplně jedna, kdo pojede. Asi jo? Jo, to je asi on, co měl to, ale jak pak nejel. Tady Mirečku, a Mireček jede, třetí místo. Jeď Mirečku, tady, pojď! A pojď, pojď! Tak máme tady juniora, dojel nám třetí. Tak co, jak se ti jelo? Zase. Dobře? A jel bys zas? Jo. A budeme dneska slavit? Jo. Tak jo, budeme šampaň, jo? Tak gratulujeme juniorovi. zubu. 1,25 míra a ten měl 1,19. Ale všechny kola bude mít tady. A poslední kolo měl míra 1,30, ten měl 1,20. A já jsem ho hlavně přečil. No jo, 1,29. Já jsem poslal ten důvod.
udělala rozhovor se starostou Rokycan. Zbalíme věci a jdeme na vyhlášení 4kolek motorek a malého Mírečka. Nabíjám. Jsi s mámou. Pojď, nestyď se, kámo, pojď. Super. Místo druhé, 11 ujetých kol, Filip Lojška. Byla z 21 koly, už je na cestě jako za třetí místo. rekordů 21 kol, vteřinu před Julí. A nejrychlejší starší juniorka byla dneska o 20 vteřin rychlejší v cíli před Helenou Lenka Krejnická. Enduro Cross Team Trstenice. A 23. celkově s 18 ujetými koly byla nejrychlejší žena dneska z Lutkár týmu Helena Štěpánková. No a nejrychlejší pohárová 4kolka do 500 kubíků byla s 18 koly Helena Štěpánková, tým Lutkár. Čtyřkolky poháry do 500. Takže krásná práce, Helča to tady válela, první místo, druhé, první, krása, krásný víkend. No a nejrychlejší pohárový traktor nad 500 kubíků z 22.